Smraďochovy těstovinky, no to... Ne, no prosím tě, ty vole. Já chci vepřový tlamičky našich hrben, to by... drben. Nevysvětlujte mi, co to je. Olinčin hlávkový mňam. Kde jsi? Ty neumíte číst? Promiňte, olinčin hlávkový mňam. Proč se to musí jmenovat jako prsa paní nadlesní a všechny tyhle ty nesmysly, vole, že jo, hraběnčiny, měsíčky, vole, a pošťácká brašna, vole, pana lesní. Chnochy, vole, to je taky hezký, vole. Chnochy. Nevidím. Nevidíš? Ne. Já ti to rozbiju takhle, abyste viděl lepší. Chnochy. Dvakrát tam máš chnochy. Jo, takhle. Už to vidím. Kdybyste jít do Kralupe chtěli dobrý chnochy, vole, tak do modrý noty, vole. Runcaj salát. Burger podle pata a mata, vole. Sněhurčin závitek. Rumburakovi koule, vole. Ale no, to co? Lidi se chtějí bavit. To je peklo, vole. Grilovaný tříbarevný steak, ty vole. Tříbarevný steak. Mozartovo tajemství. V Kongu Mozartovo tajemství, ty vole. Dejte lidem, co chtějí jíst. Oni si sem nechodí číst. Není knihovna, jo. Tady nikdo si nechce číst drůbeží pokušení, jako a píč***, jako to zajímá, jako prostě, ne. Žabákovo tajemství, ohnivý permoník si dám. Bábin vrch, vole. Schl, jo, teda. Hranolky se šunkou, sýrem a tatarkou, ty vole. Bábin vrch asi nemusíme komentovat, jo. To ani nemusíte ochutnávat. Hranolky, vole, posypaný. A měl nějaký bábin vrch. Bábin vrch. Bábin vrch, no. Jo? Z tohohle vrchu mám chuť vrhnout. No, to mně to bylo jasné, já jsem si to myslel. Já si vyberu to, co bylo nejhorší tady jednoznačně, jo. Gladiátor. Vy to poznáte dokonce? No. No, dokonce víte, že tady servírujete gladiátora, víme. Který vypadá jako to. My dokonce víme, že to je jedno z jídel, který se nejvíc prodává, že se na to lidi vrhnou. To je for, ty, na nástěnku. Když se podívám po tom lokále a představím, že jsem si objednal lososový pohlazení, tak si myslím, že jsem se zbláznil. Bez masa a jídla, smažený hermelín plněný šunkou. Jako té fantazie tady na té kartě je dost jako. Kopí fantazie, zeleninový salát fantazie, třeba to bude fantastický. Hele, bez masa a jídla, jo. Smažený sýr se šunkou. V závorce, ajdam šunka. Smažený sýr, závorce, ajdam. Smažený hermelín, závorce, hermelín.